Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní podle zadání rozmístíme jednotlivé rezistory a následně je propojíme. Takže ze záložky základní vybereme symbol rezistor, klikneme levým tlačítkem myši a umístíme ho zhruba do odpovídající pozice. Opět kliknutím levým tlačítkem myši. Obdobným způsobem přidáme i ostatní rezistory. Pokud chceme rezistor otočit, tak klikneme pravým tlačítkem myši a zvolíme odpovídající otočení. Nyní jednotlivé rezistory propojíme. Stačí najet na vývod některé ze součástek a jak je patrné, kurzor myši se změní v jakési odvíjecí zařízení a kliknutím myši na daný vývod začneme vytahovat vodivé propojení. Následně pak pohybem myši vytvoříme odpovídající tvar a kliknutím u dalšího vývodu vytvoříme vodivé propojení. Stejný postup opakujeme u ostatních součástek, až vytvoříme obvod dle zapojení. Pokud přetáhneme, vracíme se vždy v předchozím tvaru a jak je patrné, tak čára, respektive vodivé spojení, mizí. Vodivý bod vytvoříme tak, že přitáhneme ukazatel myši ve odvíjecím režimu až k již vytvořenému vodivému spojení a v daném místě klikneme levým tlačítkem myši. Nyní nastavíme hodnoty jednotlivých rezistorů dle zadání. Stačí na ně dvakrát poklikat
a v poli rezistance nastavit odpovídající hodnotu pomocí klávesnice. Pokud máme obvod hotov a odpovídá zadání, tak připojíme měřící přístroj ohmmetr k odpovídajícím svorkám. Vybereme ho ze záložky měřící přístroje, multimetr. A na jeho kladnou svorku, označenou jako V lomeno Ohm, připojíme jednu svorku obvodu a na zápornou svorku pak druhou svorku obvodu. Nyní zase dvojklikem nastavíme odpovídající parametry, nejprve název, a dále režim. Zde zvolíme Ohm. Nyní máme obvod připraven. Doporučuji ještě obvod před samotným měřením uzemnit. Uzemnění najdeme v záložce základní pod označením Zem. Ta se připojuje buď na některý ze spodních uzlů, anebo na zápornou svorku měřícího přístroje, po případě zdroje. Nyní máme obvod připraven pro simulační měření. To se spouští tímto tlačítkem se zeleným kolečkem, kdy můžeme ještě zvolit odpovídající proud. V našem případě se jedná o proud stejnosměrný, ale lze zvolit i jinou variantu dle zadání. Spustíme. Hodnota na ohmmetru je 1 ohm, což odpovídá námi spočítané hodnotě daného zapojení. To je všechno.